Když jdu z domu do té zbrojovky, tak tady to je kolem té řeky, je to pro mě takový moment fakt, jako, že by se tak jako uklidním a napojím se spíš na tu přírodu, než na ty myšlenky, co mi jedou v té hlavě. Že pak se jako dívám na tu vodu, na ty ptáky a na ty ryby. Často se mi stává, že tady jako hodně potkávám třeba tím, že chodím pravidelně třeba stejný lidi a navazuju takový kontakty, že třeba jsem se tady seznámila s takovýma dětma, který tam chodí na hřiště a ty mi říkali, jako, že kam jdu, já jsem jim říkala, že do práce tady do té továrny a oni si mysleli, že je to továrna na čokoládu. A pak jsem potkala jednu paní a ta mi tady jako jmenovala, co všechno tady pozoruje, co ty zvířata, že tady viděla i, že tady žijou, myslím, ondatry. Dobrý den. Dobrý den. My jsme se dokonce domlouvali, že bych se tam za váma mohla přijít podívat. A teďka, ale kde to je, promiňte? Je to tak za vrátnicí, když se vydáte, tak za vrátnicí doprava a kousíček rovně. To je krásně řečeno. Doprava a kousíček rovně. A je tam... C1D. Budova 1C1D, ano, a je tam napsaný ateliér, nebo ne, nic. No. A vrata, nebo dveře. Vrata. Ano. Věc je, že vlastně jako Vendula není jako Joker žádný. Vlastně ty věci myslí vážně a oni popravdě řečeno taky jako moc veselý nejsou, když to člověk vezme do slova. Nenáhodou Pavel Ryška vlastně nazval třeba ty její komiksy tragikomiksama. A ona vlastně dělá to, co většina lidí, že nějakým způsobem tematizuje ten svůj život. Jako a ty věci nejsou vymyšlený, ale jsou odžitý a to si myslím, že je docela důležitý. Viděla jsem veverku s lískovým oříškem. Mám bílé čelo a vlasy, protože mi vítr opakovaně zhodil obraz na hlavu. Když se někdo ptá, co maluju, odpovídám s oblibou, že hyperrealismus. Mám proto již dva názorné důkazy. Když jsem vystavila obraz Plasma TV, pravila na vernisáži kamarádka Kača Olivová. Tak snad to aspoň na vernisáži zapnou. A nyní v plenéru za mnou přišel pán z údržby solárního pole, že mu volali, že viděli na kameře, že jim někdo panely krade a odnáší. Pán z údržby solárních polí se mě ptá, jestli jsem malířka a jaké mám umělecké jméno. Odpovídám mu, že Chalánková po tatovi. Dovídám se, že výroba jednoho solárního panelu sežere víc energie, než je panel za svou životnost schopen vyrobit. Tady máme takovou kresbu, jako malá jsem si myslela, že si mě vezme Karel Gott, tak to je kresba z dětství, kdy se já a Karel držíme za ruce. A tady je písnička Kakaová, kdy jsem na takové rodinné fotce a udělala jsem se jakože kakaovou. A tady je moje maminka a tatínek. Tady je takový mini oltář dětský s tím Karlem Gottem. Tady je ta fotka větší. Písničku si občas zpívám. Mám novou zálibu pod palmou Malibu být. Vzdušnými dráhami někam na Bahamy vzlít bych rád. To se neznám. Počkej, ale přijde refrém. Tam bych si pronajal chýš, s komfortem půjdu i níž, jen když mě uhrane kráska kakaová. Bláznivej nápad, račte chápat, snad budí výsměch, že hraje v mých snech kakaová.
Že to je taková ta symbolika toho ničeho. Jakože fakt nic. Hmm. Že je to ta prázdná plocha v tom Photoshopu. Ale jakmile jsem měla ulepený úplně celou tu prázdnou plochu, tak mně přišlo, že nic je málo. Že tam musí být aspoň jako něco. Takže tady ten byl úplně první a vlastně byla celá ta plocha těch čtverečků a na to jsem ulepila takovýhle duhový efekt. Že vlastně fakt jeden ten obrázek zabral strašně dlouho na tu výrobu. A přitom, když se vyrábí na tom počítači, tak jde zvládnout během sekundy, třeba jakože jedním kliknutím nebo tak, no. A ještě to je na tom zajímavé, že já jsem ten Photoshop nikdy nepoužívala, že vlastně Pavel mi stáhnul GIMP, což je taková freewareová verze, a já jsem teda to nic zpracovávala podle toho GIMPu. Tady u toho je vidět, jak já to z těch prvních papíru dělám, že fakt jako v nejbližším zabrání je tam vidět, že jsou fakt vystříhány všechny ty čtverečky, i tady ty barevné plochy. Tak s ním chvilku nehejbej. Dobře. Tak to jsou ty dřevičkové, to mám taky strašně ráda, že tady z těch tmavších vyrábím jehličnatý stromy. A tady z těch světlejších vyrábím listnatý stromy. A pak, když je tam pařízek, nebo je to dřívko překrojený, tak použiju tady ten světlučkej. A tady vidíme ten papír na svetr. Na bílej svetr a na hnědej svetr. A on je oboustranný. Naší knížkou z loňského roku je Zpívejte s námi. Pro Kinův dětský sbor. A tady ta knížka vznikla tak, že Kinův dětský sbor naspívali písničky, 35 lidových nejkrásnějších. Moje práce potom byla, že jsem ke každé té písničce vyrobila ilustraci. A to byla tak moje práce minulý rok, že vlastně tak ten obrázek jeden, že to vyrábím fakt z těch barevných papírů, které vystřihuju, tak třeba zabere i den. Tady ten je zajímavý tím, že vlastně tady tohle byl potom i můj námět na obraz, který jsem nazvala geometrická abstrakce. A vypadá ten obraz jako zhruba stejně, že je tam ten ubrus, tlačenka z cibulí, ale je to takový ještě jako víc zjednodušený. Samozřejmě jako se rozvíjí taky nějak v čase prostě tím, jak se věci vyvíjejí a vlastně ty věci se nějak přirozeně jako řetězí vlastně v té mnohosti, která je pro ní charakteristická. Prostě taková ta základní úplně fromovská, že jo, otázka jako mít nebo být, jsou zrovna jako věci, ty váhy, které se v té její tvorbě prostě opakujou relativně často, jako že to má nějaký sociální podtext, jako a vlastně je to i o stylu života, že jo. Protože třeba ty figurky k těm komiksům, to subjektivní trošku jako stírají do toho objektivního, že vlastně je tam chlapeček a holčička, nebo dvě holčičky, které si povídají, vlastně se do toho může, se to může vidět každý. Tak začínáme na té růžové ploše. Tady se nám ta hlavička jako kdyby oddaluje. A tady nám promluví. A řekne, dělám teď každý ráno 100 sklapovaček. Začne hodně svížná ranní hudba. A postavička začne dělat sklapovačky. A tady to vlastně se trváme docela dost dlouho, že vlastně ona fakt jenom sedá a lehá. Sedá, lehá. Tady už nám mluví, přestala sklapovat, odchází, přichází ke stolečku. Mění se prostředí, za stolečkem se nachází televizní obrazovka, kterou tam ta Edita potom dodala, usedá a přichází kamarádka Petra. Ta taky si usedá.
Tady modrá postavička nám odchází a ptá se s mlíčkem a bez cukru. Přináší dvě kávičky. A pak tam máme záběr zase, jak oni asi sedí. A tady ta moje postavička jí říká, kamarádka Ivanka říkala, že my už teď čekáme na tu rozvodovou vlnu. Že jsou to takové prostě dvě kamarádky, které se sejdou na té kávičce. A je to dost takový zásadní téma s tou kamarádkou Petrou, ty kávičky, že vlastně do těch komiksů se mi pak dostalo na kafičku dvě a na kafičku tři. Že zase přichází kamarádka Petra a já se jí ptám s mlíčkem a bez cukru a ona mi na to říká, dej mi tam cukr a smetanu, už jsem se vdala. A na kafičku tři je, že já jí říkám cukr a smetanu a ona mi říká, ne bez, chce se rozvádět. No, že tam vlastně s tou kamarádkou Petrou, ona se mi odstěhovala nejdřív do Austrálie, teď do Londýna a my se vydáme málo kdy. A tam fakt je tak potom vidět, jak ten život tak jako plyne nám oběma, že vlastně pokaždý je ta informace jako nová a vždycky se to řeší nad tou kávičkou, no. Jsem začala pracovat při těch volných kolážích, že vlastně do toho hotelu Merkur jsem z něho dělala takový ten ošklivý koberec před výtahem. A to tak nějak postupně, jakože tady v těch kolážích už pracuju s těma tapetama a ty mě teďka hodně baví, jakože jsou tam ty imitace různý a tak. Ale zároveň je to pro mě taky jako nějaká čistá plocha. Jako máš pocit, že třeba princip té imitace v nejširším slova smyslu je pro tebe jakoby důležitý? Nejen formálně, že se jako snažíš přiblížit nějak třeba realitě nebo něčemu, to je jedno, ale vlastně i třeba obsahově, jako imitace něco, jako téma vlastně. Možná jo. Prostě já si o tom myslím, že jestli ty jako něčím jsi, tak vlastně je to asi i v nějaký český tradici umělecký, že jsi storyteller, vypravěč příběhu. Máš pocit, že ta imitace, jako třeba životní princip obecně, se může projevovat i v tomhle? Jako, že jak lidi žijou dneska třeba? Asi jo, no. Že vlastně možná je to i takový téma, jako i u těch komiksů. A vlastně mě to fascinovalo, víš, jako, že taková jako ta umělá realita, ta televize, ten televizní svět, pak takový to převzítí těch levných materiálů, jako těch plastů a tak. Že to jsem měla takovou tu sérii, že vlastně jsem jako takovou jednoduchou kresbou, jako takovou skicou přemalovávala celý film, který trval 3 hodiny. A tehdy jsem právě tu imitaci asi začala pro sebe řešit úplně poprvé.